Tak máme 7 týdnů, včera jsme měli, ale natočit nebo nafotit nás, to je kumšt. Cukriku? No, teď ještě pupí mi skáče po foťáku. Cukriku, cukriku, ahoj cukriku. Lubiško. No, jak já mám točit? No. Jak naotočit 6 takových žiželik živých? No, žijo, no ano, žiželky čisté, vy jste žiželky šílené, žiželky, žiželky, no, no, to je Naninka šílenec, Naninka a dole je Nelinka, Nelinka a Naninka. Tady je Nilaja, je Lajo, ano, Lajinka, no jak já, nic neuvidíte, nic neuvidíte, nemá to cenu. Nelinka a Naninka. A cideček, v klidečku si tady žužla. Kostičku, buvolku, vy cide, cide. Cide. No, teď ho poválcujou holky. Cidečku. Nemá čas. Nemá čas. Tady se někdo rozčílil. Kdo? Hebule. No, no. Nubi. Nechybe ten se ocásek. Nubiško. Nubi. Nubi. To je tak hodná holka. Prostě. Nubi. Nubi, Nubinko, nechyb, Pepinka je moc stará už, víš? Dneska zase nechtěla papat. No. Hebule, co na ní ňafáš? Vidíte? Nubi! Nubi, Nubi! Nubi! Ne! Se schovat, dívejte se, ne. Nubi! Nubiško, ty! Ano, miminka. No, miminka. No? Ach jo, ani nevím, jestli jsem tam prostě zastihla všechny ty štěňátka, protože doopravdy to... To se mi dá. Jsem si říkala, dám jim první snídaní, možná, že budou potom klidnější, no, to určitě. Ale jinak jsou hodné. Dochází mi baterka. Jasně, cidečku, nedej se, no. Nelinka se rozhrdovaděla. A čo ty tady? Čo? Ty jsi curry pak. Ty jsi curry, ukaž mi obojek, ale to bude jasně. Ty máš takovou pěknou tej srdče. Počkej, pupinko. No, cukrík je to, ano, cukríček je to náš, cukríček je to náš, cukrík. No, cukríku. A slečny přiletěly zvenku, byly venku. Už chodí sami ven, sami domů, po schodech nahoru, na zahradu. Pupino! Zase cukrika. Ona prostě má na něho spadené. Pupi! A dost! Zase se budu zlobit, pupi! Doopravdy! Tady máš panáky narvaní. Že cukriku? Cukričku, cukričku, náš zlatý cukričku, no. Zase tě kousla ta potvora, že malá, no.
No ano, no, Nubiško. Nubiška, Lája. A maminka, Faninka. No.